I tried so. Tak začíná Brookhaven. No, takže to jdete tady, jdete like a odběr. Až začínáme. Tak jdu do své stanice, tak jsem budoucí policajt, tady se někdo je v pátrání, tak nevypátrám. Tak jdu si pro svůj pro pouta, tak. Teď jdu si pro ten svůj očnáček a jdu se podívat na svůj kamerový systémek. Krásný. Tak, tady nikdo není. Nebám se, ti lidi jsou tak zlatí, že to nevykradou tak. V moři však je 30 stupňů ani v obchodáku, 30 stupňů horko a tady je v pohodě. Tam pošlu, dobrý, si to vybrali. Dobrý, nic se nestalo závažného, tam přijdou a jo, tam vlastně přijela potom ta záchranka. Teď jde, já jsem říkal, ta záchranka, oni mrzli na obchod se zmrzlinama, tam taky nikdo nebyl, ani v mé té budově není nikdo, tyjo. Ani u školy, ani ve vězení nikdo není, ti lidi jsou tak hodní, ani nezlobí. Tak ani při tom spawnu, ani v té výslechovné místnosti, ani před mojí to, a tam se něco děje, tam pošlu posily. Tak ani v nemocnici není nikdo, tyjo, jdu ven, krásně, tak. A to je ale horko, tyjo, to je hit. Jdu si vybrat své autíčko, tady na výběr a tady máme své vyvolené policejní auto, tak zapnu majáky a jedeme. Tak, zasedím spát, tak, jedu, tak krásně jedu, zatočíme, tak a zastavíme, zapneme majáčky, aby všichni věděli, že jsme tady, vybereme si svůj dům, tak krásně. To je vám těch moc na výběru, ale já si vyberu, jo, tady tenhle ten je můj ideální, samozřejmě pan policajt. Takže nasednu do svého autíčka, samozřejmě moje SPZ Tarase 097, tak nasednu do pečení autíčka a jedu na svoji zahradu. Tak krásně jedu s majákama, tak vypnuje majáky, vystoupím a říkám, co dělá ten člověk. Mě to někam nezajímá, běž pryč, rychle nebo to použiju. Já vím, že si tam schováváš, běž pryč, tak dobrý. Ach jo, ti lidi občas lezu na cizí pozemek, tak, otevřeme si, že ten člověk, ach jo, takže zamkneme se, tak dobrý. Tak sedneme si, ježiš, co to tam dělá za ten člověka, no, mém baráku, dobrý, tak, ježiš, běž, díváš na prasátko, tak. Byla jsem se a jdu si teď mít ruce, tyjo, a já mám hlad. Tyjo, vyhnu si jablíčko, jo, dobrý, vyhnu si jablíčko a na něm byl fakt moc dobrý a to je lednička, to se podíváme, co v ní je. To je čokoláda, že bych si jenom vzal, jo, veznu si, mňam, je moc dobré. To je 2 ledničky, nebo lednička je celá plná jídlem, tak jo. To je luxer, jako ten vysavač. Tyjo, ale mě se chce nařeklat, omluvte mě. Tak dobrý. Jdu se okoupat, jsem si zpíval ve šprše, ale okej. Tak jo, umyl jsem si ruce, teď jdu do své postýlky, tak, já jsem si zapomněl sundat brýle. Okej, tak, sundáme a tam jdu do druhé půlky, tak tady je jsou další postele, tam je treasure, tak jdu zase na svou půlku, tak. Sundal jsem si už tentokrát brýlky, podívám se na svoji kameru, jestli tam nikdo baráku není, tak dobrý, tady nikdo není. Tyjo, vstanu a
Tak, dám si brýlky a uděláme pro vás beko. Dvojité beko. Tak, pro další video, tak mi dejte like, odběr a já jdu spát, jo? A já jdu spát, jsem unavený a jdu spát.